sedím, už jsem za tebou. A tady je sníh. Já se tady, se tady byli kdy? Minulý týden, právě když ta Inuša hrála. No. A potkali jsme 4 za celou dobu. Tak to není zase tak strašný, jo, když si vemeš. Fuj. Já to bude tomu Pojď tady. Teďka, hlídejte si to krmení, jo, protože Roneček je rychlý. Jamínko, tady, pojď. Jami. Pojď ke mně, co tam hledáš? Trdilo. Ty tak nenápadně, co? Jami. Počkej, ale ona se žere jenom to a ten korpus tam nechá. Tady, pojď. Jami, To je jasný. ten korpus nechá tobě. No, toho něco máš. A vyžere jen tu smetánku. Feda jíst nebude, určitě Feda chce fenku. Pojď sem. Anetka. Pojď sem, já si tě vyfotím. Ty jsi vychcena. Pojď, Anky. Jenže počkej, ona se žere jenom to a ten korpus tam bez tak nechá. Jako. Ona je děsná. To ještě nemá. Jamínka papá. Máš, tady máš. Anky, ty máš největší kus, prosím tě. Pomále. Anky. Ne, Ankina? Protože Ronek má zítra operaci. On bude mít 12 hodin plus, tak nechci, aby se teď přijedl. On malinko může, ale... Počkej, ale oni se můžou jenom zeptat, oni řeknou jo a dekrý, to není jako tak. To je na domluvě, jasně. Co? To je na domluvě, no. No, když si vyhlídne někdo Ferdu, tak prostě jenom by někdo musel říct ne, s tím nesmí, jo? Jinak to je jediná kontrola, co tam je. To začalo, takže se nepodařilo, zaháněla. A on je bez papíru teda? On je papírový. Papírový? Ferda je modrý je papírový, no. A já jsem chtěla bez papírového a umřeli mě 2 štěňata, napřed pejsek a potom fenka. Já jsem vůbec nevěděla, že jsou papírový modří. Mně to bylo jedno, jestli papíry bez papíru. Radši bych brala bez papírové. Jak máš ty nohy? Fuj, to budou všichni. Rony! Rony! Nějaký kravsky nohy. Jedeš. Když jeden, tak všichni. No, ona vypadá, jak kdyby byla Každý, kdo půjde připravená kolem, se teďka podrazit tak a máš. vyběhnout. A už si hrajou, děcka. Teď upust, dokud se kluci baví jinak. No tak ty si tady ležíš a oni ti přeběhnou po hlavě. Smůla, jako. Roneček hlídá. Roneček hlídá. jede. A Roneček jede. Ano. Ronečku, ne mě, prosím tě, jo. A ty Elu nechal. On nikdy v životě Ona už nešel má na dýdek člověka, od hárání. Hezký. Hezký. Tak takhle nějak bych si to představovala. Jo, ale takhle všichni Běhají krásně. Elo, ty tam Sledujete ty ptáky, nikde je nevidí. Jami. Nejsou. Eli, proběhni se s něma. No, ona by vytala se našou, že? Jako... Jami. A ty se bojíš, že by jí něco to? Ona nechce Ne, sama. já mám z toho Ona nechce. Ferdiasa, víš, on furt válí. Ale nemůžeš se Jamínko, nic pojď stát. Když bude mít volný pohyb, tak ona mu teče. Vím, že ona na ní lehne a... Nelehne. Kontroluje, ale Nelehne na ňu. No běž se proběhnout. Hledaj. Tady chvilku zůstaň, co tady plno včel, Jamínko. Obojček se nejde. No, to je taková penka, víš. Aha, tak jsem to možná zakřikla. Ale jí se úplně ta pipinka splaskla. Ne? Jo, a už ještě moc... No ještě ne, no. Tak ona to má ještě krátce. Běž a ne mě. Já nechci mít Však on tebe ne, to jsou samovolné pohyby. S tím on nic nenadělá. Já nechci mít To jsou reflexy. Pojď sem, Elo. Podívej se, už mu leze, Už ale na Eni byl tak úplně. Ferdo, ty obtěžuješ, ty jsi normálně fakt uchyláček. Uchyláček malinký. Sedni si, miláčku. Myšičko, sedni si. Je to Ferdinand Casanova. To je zaměťáku. Vymýšlíme název chovné stanice. A to Sami je to výbrok. tvrdý oříšek. Tedy no, 6 menc musíš dát, už to mám okopírované Bacha, materiál, psi, jo, papíry, velcí. všecko. Ale ty vypadají jiný. Ochcaná noha. Ne, já myslím, že ty to trošku minulo, ne? No podívej. dál, jo. Kšíry víš, jo, protože se budu připínat. Ježišmarja, to je To byla vášeň, to zbývá jenom polit vodou teď. To je čistá moč, no ale... Jami, Dezinfekce. Pojď sem, chlapče. Hele, tak i nějak se musíme pobalit.
Jamili, pojď tady. Ježiš, jsem to kousíka nasypal. Pozor! Kdo? Anetka se bojí, no. Ona je placená. Odekřva. Stejně to chtěla vyprat, ne? Ona třeba, když jí chci dát kokínku a zavolám si jenom tak ona mě podezřívá, že jí budu něco dávat do uši nebo někam a ona nepřijde. Ona se schová pod pohovku, všichni si jdou prostě pro kokínku a ona ne, ona si pro ně nepřijde. Eli, prosím tě, to třepu na tebe.